co je po smrti? Opravdu existuje peklo? Snad každý už se nad tím někdy zamýšlel. Víte ale, že existoval člověk, který byl k zodpovězení této otázky asi nejblíže? Tento muž byl podle mnohých badatelů a historiků jedním z nejzvrácenějších lidí, kteří kdy chodili po zemi. Avšak jestli po své smrti našel v pekelné výhni své vytoužené místo, to je zkušenost, na kterou zná odpovědi jen on sám. Seznamte se s šelmou 666, černým mágem, jehož jméno je Aleister Crowley. Velká Británie, Leamington Spa, 12.10.1875. V podvečer toho dne se Emily a Edwardovi Crowleyovým narodilo vytoužené první dítě. Krátce po porodu byl chlapec pokřtěn jménem Edward Alexander po svém otci a také po zbožném rodinném příteli. Jak slavný mák později uvedl, byl pozoruhodným dítětem, které přišlo na svět se třemi znaky Buddhy. Měl přirostlý jazyk, takže mu musela být chirurgicky naříznuta tenká blanka v ústech. Jeho předkožka byla taktéž omezena a na hrudi měl čtyři chlupy ve tvaru svastiky. Co je na tom pravdy, se už dnes nedozvíme. Jisté je, že malý Edward Alexander měl krušné dětství. Natolik frustrující, že nakonec toužil schoulit se do klubíčka a nechat se konejšit v hřejivém náručí satanově. Narodil se v bohaté, ale silně puritánské katolické rodině. Oba rodiče byli bigotními a vírou posedlými členy protestantské náboženské sekty nazvané Plymoučtí bratři. V Crowleyho rodině byla zbožnost na prvním místě. Každé ráno bylo stejné. Společné modlitby a předčítání z Bible, včetně nejmenšího člena rodiny. To byl nakonec důvod, proč malý Edward uměl už ve 4 letech číst. Rodiče si na jeho vzdělání a pokoře k Bohu velice zakládali. A Bible byla jediná kniha, do níž měl chlapec dovoleno nahlížet. Vše ostatní bylo přísně zakázáno. Rodiče měli zkrátka v plánu z něj za každou cenu udělat zbožného člověka, který během svého života nepozná strašlivé ohavnosti hříchu a díky učení Plymouckých bratří se vyhne hrůzám věčného zatracení. Proto se rozhodli jej, na jak dlouho to bude možné odstřihnout od hříšného světa kolem. Malý Alik, jak mu říkávali, nesměl mít žádné kamarády, s výjimkou prověřených dětí ostatních členů sekty. Rodiče mu proto pečlivě vybírali soukromé učitele a kladli velký důraz na to, aby měl jejich syn co nejlepší náboženskou výchovu. Přesně takovou, jakou mu dopřávali i oni. Fanatickou, chladnou, přísnou, bez lásky a zdvořilostí. Když v dospělosti Crowley vzpomínal na své dětství, přiznal, že svou matku rád neměl a cítil k ní dokonce fyzický odpor. Svého otce však obdivoval a přestože s ním v mnohem nesouhlasil, považoval jej za rozumného a poctivého člověka. Zatím by se zdálo, že tento člověk neměl tak zkaženou mysl, jak se později ukázal. Jenže výchova a přísná, strohá víra udělali své. Nenávidět Boha. Víra členů sekty Plymouckých bratří spočívala v tom, že jen oni budou spaseni Bohem. Každý, kdo vyznává jinou víru, než tu jejich jedinou pravou, je hříšník, který směřuje do ohňů pekelných. Včetně ostatních křesťanů, jakákoliv debata o odlišném náboženském či filozofickém názoru u Crowleyových nepadla na úrodnou půdu a ostřeji utly hned v počátcích. Bezbřehá arogance smísaná s neschopností milovat a odpouštět se postupně přelila i do krve jejich jediného syna. Členové sekty netrpělivě očekávali soudní den a jejich přesvědčení, že jsou neomylní a Bohem vyvolení, bylo stejně jasné, jako že na obloze svítí slunce. Není tedy divu, že malý Alik žil v ohromném strachu, že nějaký hřích skutečně spáchá a bude Bohem navždy zatracen.
Jak ale vyrůstal, začal po zakázaném hříchu doslova lačnit a poměrně dobře se mu dařilo přísná nařízení rodičů šikovně obcházet. Sídlem roste chutě, říká se. V jeho případě to platilo stonásobně. Začal ochutnávat ovoce ze stromu poznání. Nejprve tajně, později už se svými hříchy netajil a byl za to tvrdě trestán. Sny o dokonalé výchově se začaly hroutit. Po smrti Alikova otce, který výstřelky svého syna ještě jakž takž držel na úzdě, vyhlásil chlapec Bohu otevřenou válku a nevynechal jedinou příležitost, aby členy sekty i Boha samotného kritizoval a urážel. Hrůznou temnotu v něm probudily i negativní vlivy, které se podepsaly na jeho dětství a dospívání, včetně fyzického a psychického týrání ve škole. Výsledkem bylo, že už nebyl schopen citu a jediné, v čem se začal skutečně vyžívat, byla bolest, krev a sadomasochismus. Když například slyšel rčení, že kočka má 9 životů, rozhodl se tuto teorii prověřit. Kočce, kterou k výzkumu odchytl, podal arzen, pak ji otrávil, udusil, probodl, rozmlátil jí hlavu, prořízl hrdlo, zapálil, utopil a schodil z okna. 9 vražd bylo dokonáno a počet přeživších koček 0. Pokud jste znechuceni, vězte, že ty největší hrůzy, kterých byl později schopen, teprve měly přijít. Matka jej při hysterické hádce jednou dokonce nazvala šelmou z apokalypsy a tím mu poprvé vnukla temnou myšlenku. Jeho úvahy o budoucnosti byly náhle jasnější než kdy dřív. Pokud existuje sféra, které se jeho matka štítí, pak ji musí najít a udělat všechno proto, aby se stala jeho dokonalým domovem. A pokud matka míří k Bohu, on se stane uctívačem samotného satana. A jak řekl, tak udělal. Novou identitu v podobě šelmy 666 přijal se ctí a cokoliv, co jen zaváněl hříchem, udělal bez zaváhání. Aleister Crowley jakoby nepatřil do své doby. Za jeho života byla společnost bigotně katolická a tak každé jednání proti všeobecným křesťanským zásadám pobuřovala veřejnost. Kromě masturbace, kterou v sektě považovali za jeden z neodpustitelných hříchů, objevil Crowley i další sexuální koření života, které si užíval plnou měrou a především s prostitutkami, které byly schopny pod vlivem drog ve jménu ďábla provozovat naprosto cokoliv. Na vysoké škole přijal nové jméno Alistra. O němž byl přesvědčen, že mu přinese magický úspěch a celosvětovou popularitu. Crowley měl navíc temné kouzlo osobnosti tak silné, že se mu vrhali do náručí nejen ženy, ale i muži. Důvod byl podle Crowleyho prostý. Používal parfém nesmrtelnosti, magickou směs, kterou si podle prastarého alchymistického receptu namíchal z ambry a dalších složek. Ženy prý po této vůni doslova šílely. Vedlejším účinkem ale bylo, že plašila koně v drožkách, když prošel kolem. Otázkou je, zda to bylo netradičním parfémem nebo jeho temnou aurou. A určitě není bez zajímavosti, že mnohé z prostitutek pod magickým vlivem Alistra Crowleyho spáchali sebevraždu. Nebo z toho, co při rituálech spatřili, doslova zešíleli. O sexuálně magickém životě nejzvrácenějšího muže světa si ale řekneme až v dalším díle. Kromě hříšného sexu a drog pro Crowleyho ale byla nejdůležitější jeho magická pouť. Aby mohl důkladně prozkoumat duchovní svět, musel se nejdřív naučit komunikovat s ďáblem. A tak se bez rozmýšlení vrhl do studia okultismu, černé magie a dalších tajných věd. A neváhal experimentovat s čímkoliv. Měl velkou výhodu, protože byl mimořádně inteligentní a jeho geniální paměť mu umožňovala, aby do sebe informace z různých zdrojů nasával jako houba.
Jeho znalosti tak brzy dosahovaly až encyklopedických rozměrů. A co víc, uměl své rozsáhlé hermetické znalosti, které se týkaly vysoké magie, alchymie, astrologie a kabaly, mistrovsky propojit a využít především prakticky. Tam, kde se jiní v okultismu a satanismu drželi zpátky, například ve vyvolávání démonů nebo černomagických sexuálních orgiích, tam byl Crowley 50 kroků před nimi a neskonale šťastný. Po čase narazil Crowley na společníka muže se stejnými zálibami, jménem Bennett. Sestěhovali se a pak už nic nebránilo tomu, aby spolu provozovali temné řemeslo a obřadní magii kdykoliv to jen bylo možné. Společně a hojně užívali drogy a v jejich opojení pak vyvolávali duchy, archanděly a démony. Vyráběli talismany, prováděli alchymistické pokusy, věštěli. Bennett tajně učil Crowleyho všechno, co znal, včetně velice nebezpečných rituálů. Martin Booth v knize Magický život Aleister Crowleyho uvedl. Když se Bennett nastěhoval ke Crowleymu, byť začal tepat magickou činností. Dva pokoje byly přeměněny na svatyně, jednu bílou a druhou černou. Ta první obsahovala 6 zrcadel, velkých 48 čtverečních stop. Měla odrážet sílu vzývání a vracet ji zpět do místnosti. Ta druhá, do které prý Crowley během Bennettova pobytu jen sotva vstoupil, měla pouze udržovat magickou rovnováhu s tou první. Byla sotva větší než velká skříň a obsahovala malý oltář, podepřený negroidní postavou stojící na rukou a lidskou kostru, kterou Crowley krmil krví a mrtvými vrabci. Jeho cílem bylo kostru oživit, ale neuspěl. Byl to oltář zla. Tak mocný, že by se mu každý rozumný člověk té doby vyhnul obloukem. Crowley v jednom svém příběhu líčil, že na stěně této malé místnosti visel krucifix z ebenu a slonoviny. Vším prostupoval obrovský zápach krve, kostí a tlejícího masa. Puch pocházející ze zavražděných obětí. Crowleyho byt a hlavně oltář v něm ukrytý začal brzy přitahovat síly tak temné, že se začaly zhmotňovat v podobě stínů. Když se jednou s Bennettem po jednom z rituálů vrátili z nočních toulek domů, našli na schodišti černou kočku. Ta měla být prvním zlým znamením. Pak našli dveře otevřené do kořán a těžký nábytek v bytě úplně přestavěný. Duchové na jejich zavolání konečně přišli a byli hodně rozlobení. V jedné eseji Crowley napsal: začala legrace. Celý večer se kolem velké knihovny potulovalo nekonečné procesí ďáblů. Napočítali jsme jich 316 a všechny jsme je popsali, pojmenovali a zapsali do knih. Byla to nejpříjemnější a nejděsivější příhoda, kterou jsem zažil. Po této zkušenosti se Crowley rozhodl, že pokud chce provést své vytoužené složité a magicky náročné rituály, jejichž hlavním smyslem bylo spojení se strážným andělem, musí se přestěhovat. Vchod takové svatyně měl směřovat k severu a musela tam být terasa s pískem, kde se budou při vyvolávání strážného anděla shromažďovat zlí duchové. Také bylo třeba, aby zasvěcená budova měla okna do všech směrů, aby měl mák přehled o všech silách, které se k domu přiblíží. Tuto dokonalou stavbu našel na vyvýšeném svahu u jezera Loch Ness. Koupil ji za dvojnásobnou tržní cenu a přestavil je podle svých nejtemnějších magických záměrů. Černomagickým rituálům už konečně nestálo nic v cestě. Ve své autobiografii Crowley píše: když jsem si v nejslunějším pokoji v domě připravoval talismany, čtverce pentagramů popsané indickým inkoustem, musel jsem i za nejtemnějších dnů používat umělé světlo. Ta temnota byla téměř hmatatelná. Navíc se altán a terasa zaplnily tajemnými tvary, jako obvykle dostatečně hmotnými, že byly téměř neprůhledné. Crowley však brzo zjistil, že zlé duchy, které v altánu vyvolal, nedokáže ovládat. Návštěvníci, které k sobě zval, tak v domě nevydrželi moc dlouho.
Často z toho, co viděli i bez drogového opojení, propadali panice a využili první příležitosti k útěku. Následná řada problémů v Crowleyově soukromém životě však způsobila, že musel své děsivé obřady přerušit. Magickou přísahu tak nebyl schopen dodržet a vystavil se strašlivé spirituální odvetě z duchovního světa. Martin Boot uvedl, jak tato pomsta ovlivnila jeho život, závisí na tom, jak člověk pohlíží na magii a její možnosti. Nicméně od tohoto okamžiku začal Crowley chápat rozdíl mezi správným a špatným jednáním. Od nynějška měl jít z extrému do extrému a s každou změnou se mělo jeho štěstí zmenšovat. Tato nadmíru výrazná postava je plná tajemství a temnot všeho druhu. A rozhodně Crowleyho u nás na kanále nevidíte naposledy. Příště se dozvíte informace, o kterých jste určitě ještě neviděli. Věříme, že už teď se těšíte na pokračování. A jaký je na tohoto muže váš názor? A věříte v sílu a důsledky černé magie? Napište nám to do komentářů. Pokud se vám video líbilo, podpořte náš kanál, dejte like, odebírejte, sdílejte se svými přáteli a na svých stránkách. Zazvoňte nám zvonečkem a nenechte si ujít další naší tvorbu. Doufám, že jste se na našem kanálu, který vám přináší oblíbený měsíčník Záhady života, hezky bavili. No a pokud máte rádi temnou historii, nezapomeňte si dojít do stánku nebo objednat přímo pod naším videem Říjnové záhady života. Dozvíte se totiž všechno možné o chodících mrtvých, kteří děsí lidi už od dávných dob. A také, co se našlo v jejich hrobech. Není nic jednoduššího, než kliknout na odkaz pod tímto videem a časopisy objednat až do vaší schránky. A teď už nám nezbývá, než se rozloučit. Příští týden se zase sejdeme tady na kanále Záhady života TV a do té doby se mějte krásně. Děkujeme, že jste s námi.